Ahoj, já jsem Honza. Dnes pro vás mám další výzvu. Určitě všichni znáte domino. A krom toho, že ho můžete normálně hrát, tak jak se má, tak můžete postavit takového hada. A když dloubnete do první kostky, tak vám postupně spadnou všechny. No a my si dneska takové domino zahrajeme. Ale vlastně to není tak jednoduché, tak vaším úkolem bude najít u vás doma všechno, co by jako taková dominová kostka šlo použít. Takže knížky, krabičky, všechno, co vás napadne. I to, co třeba nemá úplně tvar jako dominová kostička. A postavit z toho na zemi obří domino. Tak, aby když loupnete do první kostky, vám to všechno spadlo. No a na závěr pro inspiraci vám ukážu takové malé domino, které jsem postavil já.